České republice je jen jediný člověk, kterému se podařilo zvítězit na nejprestižnější světové soutěži v zapalování doutníků na Kubě. Loňské prvenství umožnilo panu Dvořákovi stát se letos na této soutěži porotcem. Tento týden se z Kuby vrátil a Petra Mašková ho požádala, aby předvedl, co vše musí umět, aby byl tak úspěšný. Pan Dvořák je 11-násobným mistrem republiky v someliérství. Pokud by vás tedy v restauraci obsluhoval, mohl by vám otevřít šampaňské například s pomocí meče, sklenice nebo nože. Jeho největší pýchou je ale účast na mistrovství světa v zapalování doutníků. Už v loni místní porotce okouzlil jako vítěz, letos se stal jedním z nich. Pravidla neumožňují startovat vítězi po druhé, tak jsem byl nominován do poroty. A jak vlastně vypadá, když doutníky zapaluje mistr v tomto oboru? Velice důležité je tedy správné ustřihnutí toho doutníku. Ani málo, ani moc. A na špičkou plamene se vlastně tím doutníkem otáčí. Čas od času je třeba ten doutník jakoby prozdušnit, aby rovnoměrně hořel. V podstatě potom, když ho dáme na popelník, tak ho můžeme servírovat. Kromě toho porota hodnotí i to, jaký alkohol k doutníku soutěžící zvolí. Je třeba zharmonizovat a zkombinovat dokonale ty chuťové efekty dohromady. Myslím si, že to je taková ta třešnička na tom dortu, když si vlastně velice oblíbený doutník vychutnáte ještě s nějakým velice dobrým nápojem. Taková třešnička na dortu ale může udělat průvan v peněžence. Ceny doutníků se pohybují od 150 korun až po ty nejlepší, které se na aukcích draží až za 10 tisíce. K tomu sklenička dobrého koňaku, která v restauraci vyjde třeba na 700. A tak se podobný koníček může stát i velmi drahou zábavou.